ještě museli řvat. No a to jako... Áňo, pojď hrát, zapoj se tam. Včera jsem asi na kytu. No, včera moc ne, včera ne, ale dneska to vydávají. Hele, sushi. No já nesu doma teď, já za chvilku přijedu, tak já to hned počtu, jo? Má polský jméno, ale jo, Karol, jsem vlastně hodně zkávě. Já půjdu s tebou. No, ta byla hrová. Pojďme to, obejdeme si takhle. Kdyby to bylo hrát příští. Chlap, že vedu pět jedna, tak to... Kdyby to bylo hrát příští týden. Kdyby se počítal teďka nějak žebříček poslední ani kolik měsíců zpátky, tak je první. Zdraďo! Já ona vyhrála ten Wimbledon a pak je a nemůže jí. To jediný, kdo mohl jí porazit, byla nějaká ta vozňacká. Myslím, že ta s kterou budou dneska hrát. Kdyby to vyhrála, tak může jít před ním. Myslím, že to nebude tak jedna. Brankář, brankář! Výborně, Ravčo. Dobře, Kubo. No, že to tam bylo. Bělorusko. No tak... Přestal jezdit tačka, přestal jeho dole. Po něho musí být tak teď to nám musí v tom florbalu, takže myslím, to. Dobře! Drží to! Zaběr, Ravide! Já nevím, jak se to jmenuje, to jedeš nahoru na Žánky a tam se odbočí doprava, to je taková osada. To je daleko, ne? Honzo, zaběhni tam, co předu! Kolik kilometrů?
Fotbaloví trenéři do 17 let. Běž, Julo, pošli ho, pošli ho! Tam právě mluvili v nějaké celé té organizace pro mládeže. No a tam právě mluvili, abyste měli radost, že se nemá na výsledky. Že prostě, že nemusí hrát na jeden dotek, že prostě to přijde samo, že hlavně musí si umět udělat tu kličku a nedostat mi nadaný, jako aby si troufali to dělat, aby prostě mají rodiče a trenéři. Ale tam oni o tom furt mluví. Právě, že jsem si říkal takový tlachy, ty. Jako asi to něco ze sebe má. No, ale oni furt... Španělům to přišlo nějak samo, ale nám ne teda. Jako logicky je, že prostě oni nemají, jako že nemají mít nějaký ten drill, takový ty cvičení, ty jako takový ten drill, že ty kluci se mají... Naši rají taky na jeden dotek, za poločas u balónu. Jako. Jde běžit před bránu. No jasně, až to je do středu přede. Pojď, pojď, pojď! Petr byl to stejný, to bylo zrovné a potom najednou v 10 letě. Ale nebyl takový rozdíl. Máte si ještě menší. Aďo, z druhé strany příště. Kilo 20 je jaký menší. Ne, máte si je menší. Tak vzal, on se tak jako jistil do sebe. Takže jako předtím nejezdil, jak jsem tam nasadil, nebo se spolíně podělal nahoru. Tak jsem jako začal jezdit, ale jenom spolu. Ale nevím, co včera. Ještě do něho zajel. Dostaň to tam, přes ránu. Jezdí. Mám to. Ještě 10 minut budu hrát, že? Jsi, já jsem si myslím. Já nejdu se tím začali, ale nemůžu. No já si myslím, že 10 minut, tak je bylo se hrát. Co to? Tak 5 minut. 5 minut to hrál. Běž, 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 běž,